Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího dílu Ukaž veterána. Máme tady další hosta a tím je Lukáš. Čau Luky. Ahoj Tomáši. Ahoj. Hele, prosím tě, rovnou nám představ, o jaký auto se dneska jedná? Tak tohle, jak vidíte, je to MGB, to znamená vyrobeno pro britský trh společnosti British Motor Corporation pro výroby 1975. Obsah motoru 1,8, je to dvousedadlový kabrioletek, ruční ovládání. S volantem napravo? S volantem napravo, to znamená, člověk si na to musí zvyknout, ale je to naprostá pohodička. A to se tě chci zeptat, jak si na to zvykneš, když třeba plásnu? Celý týden jezdíš s autem, který má volant vlevo a pak najdou třeba o víkendu vyjedeš s volantem napravo? Tak já se na to těším celý víkend, takže pro mě to není žádný problém. Je to naopak, když se vracím zpátky do svého, tak mám problém blinker a stěrače, ale na to si člověk zvykne rychle. Přítelkyně nebo manželka zkoušela to řídit? Řídit ne, ale hrozně si to oblíbila, takže to je sobota, neděle, pořád nějaký výlety. Myslím, že tolik věcí jsme nikdy po cestě nepoznali, takže... A když mluvíš o těch výletech, jaká je spotřeba průměrná na tomhletom autě? Tomáši nevím, já jsem to nikdy neměřil, neměřil. Já předpokládám jedna osmička, čtyřválec, takže ono si to veme 8-9 určitě, ale jasný, já to nehoním, tohle je vyložení jíte na pohodě. A váha tohle auta, hmotnost? Má to něco přes tunu, to znamená asi 1090 kg, jestli si pamatuju. A zkoušel jsi na tomhle třeba maximálku někdy, že jsi zkoušel pak vyloženě, co to dá to auto, nebo spíš to jenom? Ale tohle měří v mílích, jo, takže já jsem, když jsem si to přepočítával, zhruba 120 jsem jel, bylo to na pohodu, ale říkám, já to nehoním, po dálnici nejezdím, já jezdím tady po místních ukrstách. A v jakém stavu jsi koupil tohle auto? Já jsem to koupil ve stavu v zásadě v takovém, jakým to je teď, občas nějaké menší úpravy se na tom dělají, ale v zásadě jako to auto je v perfektní motor po generálce, což je pro mě obrovská výhoda, já nesem zase úplně takovej znalec, aby si v tom každý den mohl hrbat. Karoserie a všechny tady ty věci jsou udělané na úplně perfektní stav. A zeptám se tě, ten lak je někde původní, anebo to je nově dělaný, anebo jenom se rozleštil? Je na některých částech je původní, ale třeba přední kapota je dodělávaná, to je vidět, potom ze spodu to bude vidět. Mm-hmm. A myslím si, že originál někde vevnitř byl bílej, ale jinak jako ten zbytek je celý ten zadek, to je originální lak, který jaký byl. Co to, že zrovna si spořídil tohleto auto? No, tak já jsem hledal, musím říct, zhruba 5 let jsem hledal kabrioleta, to byl takový můj vysněnej cíl, co si chci koupit. A dlouho se nemohl narazit na něco, co by odpovídalo ceně, ale taky tomu té mé představě. A musím říct, že MGB nikdy nebyl můj, jako že bych se jako zamiloval do MGB na první pohled. Hmm. Ale před asi 2 lety jsem na něho narazil, byla to docela náhodou. A narazil jsi na něho na internetu jako ze zahraničí, nebo tady někdo v Česku prodával? Bylo to přes marketplace, přes Facebook, jasně. Objevil jsem tam, jel jsem se na něho podívat, no a zamiloval jsem se na první pohled, takže v tu chvíli bylo jasné. Kola, ty disky, to jsou originály? To jsou Origoš, přesně takhle vypadají kola od MGB. Kolikátky to jsou? 16. Jo. A jak je to tady ze střechou na tomhle autě? Hele, manuální, to znamená, je to jasný, mám koženou střechu, to znamená, já nevím, natažení a sundání střechy za 3-4 minuty. Jsou i typy, že můžeš mít jakoby normální tvrdou střechu, ale já jsem šel tady do té a musím říct, že mě to naprosto vyhovuje. A když máš tu střechu normálně zataženou, normálně nasazenou, zatýká tam nebo ne? Jak je tam ta střecha takhle? Já musím říct, že já jsem moc deště s tím ještě nejezdil, ale věřím takhle. Je vidět, že třeba kolem okén je prostor, ono to moc není dělané na to, aby se tam jezdilo nějakým extra dešti. Takže nemám to vyzkoušené. Tady jak máš ty okna? Jak jsou tady takhle ty maličký? Normálně jdou otevřít ty klopy? Jo, všechno funguje tak, jak má. Tam jako není v tím... Ty zrcátka takhle vypadají, že jsou hodně malý. Je v nich prosím tě vidět takhle dobře dozadu? No, není to samozřejmě tak, jako to je dneska v moderních autech, ale naprosto v pohodě se v tom člověk orientuje. Samozřejmě největší problém tady u toho na našich cestách je předjíždění, protože člověk nevidí. Ale to je tak asi jediný. Rychle vyjet a spolezec si řekne, jak to tam vypadá. Takhle, když v tom sedíš. Co sedačka, dá se hodně sklopit do zádu, nebo je to tam nějak hodně omezený? Víš co, je to polohovatelný, samozřejmě jako je to spíš na tom, že člověk, vidíš, já spíš pololežím, než abych u toho seděl, prostě na pohodu. Jediný, co se mi tam vleze, spolezec a golfový holo. Je tohle tvůj první veterán, nebo už byl nějaký? No, tak já jsem samozřejmě už trošku jiný ročník, takže dneska už by to byly veterány, měl jsem Škodu Rko. Jo, když jsem byl mladý po vojně, měl jsem Trabanta, dneska už jsou všechno veteráni, samozřejmě prošli nějakýma rukama a už je to pryč, ale tohle je takovej ten splněnej sen.
Tak ono oproti Trabantovi a Airku tohle co zase jede jinak, ty jízdní vlastnosti jsou úplně někde jinde. To je pravda, no. I když to Airko nebylo úplně špatný, musím říct, v té době já jsem měl docela jako hezký auto, ale tohle je samozřejmě... Tak jsem se ten měl taky, teda pěkný a to se mi líbilo, no teda, to byla klasika. Kolika stupňová převodovka tady je? Tak je to tohle zajímavost, tohle je 4-stupňová převodovka, ale má speciální funkci overdrive, takže je tam vlastně automat potom na pětku. Respektive dá se použít u trojky a u čtyřky, takže má to vlastně 6 stupňů. Jo. Jo. Takže tady teda vidíme ten motor, co musím říct. Tady je teda všude jako hromada místa, že když něco chceš dělat nebo to, tak se všude vejdeš pěkně. Jo, musím říct, že to ještě takový, to, že to opravdu člověk, pokud je trošičku šikovný, tak i základní věci si udělá. Jinak co ten kufr? Tam se koukám pár tašek, kdy se tam vešlo. Hele, já jediné, co tam vozím, je náhradní věci na auto, kdyby se náhodou něco stalo, a když nákup, tak normálně vzadu jako zase raštama nebo na místě spolujesta. Ale koukám, že ta rezerva to zabere pomalu třetinu toho kufru, co? Víš, co zabere, už jsem mi uvažoval, že bych si dal nějakou náhradní sadu, ale tak jak to je, říkám, pro mě to není nějaký auto, že bych něco převáděl. Mě tady strašně zaujal nahoře, chrom to je, že ano? Jo. To je fakt pěkný, jak to tohle. A ten volant napravo z toho teda jsem hotový ještě teď konou. Já jsem teda nikdy neřídil auto s volantem napravo. No, tak dneska bude být první možnost. Ale myslím, že bychom si když tak mohli natočit třeba nějakou projížďku s tím s tebou. No to víš, že jo. Já se budu jenom rád. Prostě. Jako, jak na to koukám, je to teda hodně maličký. Jo, je to fakt pro dva. Jako, je to zvláštní sedět na levý straně jako spolujezdec. Ale co musím uznat, je tady teda hodně místa na ty nohy. Jo, je to takový naležení, no. Když si člověk musí dát pohodlíčko. Ale jako po chvilce, ono máš pravdu, minutka, ono prostě se člověk zvykne, no. Jo, prostě je to fakt. Chybí mi tady teda ten volant, to je pravda. A prosím tě, jak je to tady s dílama na tohle auto? No, vzhledem k tomu, že jich bylo vyrobeno víc než 500 tisíc, tak dílů je docela hodně, akorát nejsou samozřejmě k dispozici tady, takže se to objednalo z Anglie, takže kromě toho, že to trvá zhruba měsíc, tak v zásadě není problém se na to tady dneska. A co takhle servis na tohle auto, protože já si myslím, že hodně lidí třeba by se toho i bálo, nebo tomu ani nemusí rozumět, ne? Víš, je tady pár lidí, kteří se tomu věnuje, takže není to úplně jednoduchý, každý, kdo dneska tady dělá, každý se na něco specializuje, vím o třech, který se tady ve středních Čechách tady toho dokážou udělat, takže jako jo, dá se díky nomu vidučit. To bylo jak v předchozím videu, když jsme točili Porsche, tak tam taky říkali, že se řídit ten motor, že to umí jenom dva lidi tady v České republice, tak tady zase tři lidi na to. Věřím, no, tady je největší, to je největší jako nejsložitější, je se řídit tu karburátorovou sestavu, protože samozřejmě to je asi na tom to nejsložitější, ale jinak je to standardní. A je mi jasný, že tohle auto jako máš rád. Nějaký zápory by si tam dokázal najít na tomhletom autě, co třeba bys tam zjel, nebo co není prostě vyloženě ono? Ale musím říct, že v tuhle chvíli jako asi nějaký extra zápory tam nejsou. Samozřejmě, co mě mrzí, je to, že můžeš jezdit dopravy od toho května do října nebo do září, pak to prostě musí zagarážovat a počkat zase, až bude hezký počasí, to je takový, ale s tím člověk počítá, když má kabriolet. Na co to tady je tyhle ty zrovna? To je topení. Prostě. Topení, to je topení a ventilátor. Ventilátor, jasně. Tady jediný, co jsi říkal, blinkry opačně, takže ve vlastním autě potom se vždycky trápím se stěračama, ale tak to jsou takové malé věci. A co srazy, jezdíš takhle na srazy s tím autem? Když to nejezdím, ale příští rok já jsem se rozhodl, že dělám takový první, vyberu nějaké, které bude tady v okolí, zatím jsem ještě nebyl, zatím je to spíš taková hračka pro mě. Co lidi takhle, chodí třeba, že by se chtěli to vyfotit, anebo... Ale... Jsem hrozně překvapený. V zásadě všichni, co mají kabriolety, starý, nový, tak prostě to je mávačka, na to jsem zvyklý nebyl. A docela obdivuju motorkáři. To je taková skupina lidí, kteří se samozřejmě věnují tady těm motorům, nebo mají to jako koníček. Ale jo, je to zajímavý, protože lidi takový auta moc tady nevidí. Moc jich tady není v Čechách, nevím teda kolik, ale moc jich tady nevidí. Dneska jediný, co ještě musím zmínit, trošku nám zase nevyšlo počasí, my jsme se dohadovali dlouho, viď? Na ty kabriolety je to hrozně citlivý, no. Tak ve finále jsme to zvládli. Mělo pršet dopoledne, přátelé, a začalo až kolik teď je? 6. hodina nějak? No, už je 7. 7. hodina večer. Ale teď naštěstí teda přestalo,
Takže nakonec to teda můžeme projet, což jsem rád. Koukal jsem na ty stěrače. Ty odstřikovače, normálně tady v tom jsou nebo ne? Jo, jo, normálně. Protože já jsem tam vůbec neviděl ty dírky předtím. Jo, je ta malička. Je to hodně maličký. Je ta malička a dírka tam je. Jak se tady dává zpátečka u tohohle auta? Je to standard, to znamená od sebe a dolů. To cítí, že to tam svakne a pak pěkně jakoby dolů. To není, že by to bylo přeplácený elektronikou, že jo? Ne, musím říct, že vůbec, dokonce tam není rádio a zjistil jsem, že ono rádio asi ani v kabriu nebude potřeba, protože... To říká hodně lidí, no. On si to, ten motor si hezky vrumlá, takže to, tady prostě je to o tom poslouchat motora a foukání vzduchu. No. Přesně, no, jako když jedeš bez té střechy, no. Přesně. Tak jo, Tome, tak co, jaká je první zkušenost? Ale je to takový jako zvláštní, no. Tak uvidíme. Můžu si dát sedačku kapánek dopředu, nebo to už je na bak? Určitě můžeš, určitě můžeš. Tady to máš teda tou páčkou. Jo, jo, mělo by to být tou páčkou, kousíček, já ti pomůžu ještě. Jo, dobrý, no. Ty logo, jsem na to zvědavý. Takže, ne. Takže jednička je takhle, jo, to znamená od sebe do předu. Jo, normálně, jak to? Je to normální, no. Takže... Spojku úplně jako dolů. Jo, takhle, ono jo? To nemám klasicky, jako by to, jedničko takhle. To úplně je, to nevytlačíš. To už je takhle. No jo, jako jenom jemně doleva. Jo, tak to jo. Tak. A je to velmi citlivý, jo, takže pomalý. No, to jsem na to fakt jako zvědavý, no. A? Bez posilovače, no. Ne. Ale ono, jak se to rozjede, ono to člověku nepřijde. Není tam, jo. Není. Tak teď. Ty vogo. Hele. Jako je to něco, no, ten volant takhle napravo. A teďkon takhle, víš? Takhle. Jel jsi tak někdy s tou střechou, nebo vyloženě po každý máš sundanou? Ne, hele. Určitě jezdil jsem i ze střechou, jo. Chtěl jsem to vyzkoušet. Prostě to cabrio je cabrio, no. No, chce se to zorientovat, jo. No. Nikam nespěchat, ale uvidíš. Ten odhad není to úplně ono, jak člověk najednou je tady u té strany, no. Tak si říkám, abych nebyl hodně tam, hodně na té druhé straně. Jdeš dobře. Tak a dolů štiska. Kolik to má rychlostí, si říkal? 4? Ale má to 4, ale jsou tam vlastně, u trojky, u 4 je funkce overdrive, takže, takže automatická převodovka. Dá se říct, že 6, ale spíš bych řekl, že 5. Já to používám jenom u té 4, když opravdu se člověk chce projet rychleji. U trojky se to moc nepoužívá, nebo aspoň já ne. Ještě co mě překvapilo, víčko od nádrže vzadu. Jo, je to taková specialitka tady těch britských aut, takže ano. A kolik se tam vyjde litrů? Je zhruba 40. Ale... Je to teda hodně citlivý, jako ten plyn teda, ale překvapilo mě, bál jsem se, že mi to chcípne, že bude trošku ostuda v tom videu. A je vidět, že jsi zkušený. Pak jsem ještě koukal na tu SPZ-ku, že to v podstatě není přidělaný na tom autě, ale že je to zvlášť takhle udělaný, vyložený na tom plastu, že jo? Jo, ale to je, takhle to bylo, to znamená, to takhle to normálně. Vlastně tohle jsou dva typy, jo, protože co byly auta předtím, nebo ty rošíky předtím, tak to mělo chromový nárazníky a oni potom přišli tady do těch plastových a udělali vlastně tady to speciální písmo. A co se ti líbí víc, s těma plastovýma nebo s těma chromovýma? Vždycky jsem si myslel, že chromový a musím říct, že jsem si na to tak zvyk, že vlastně si nedovedu představit, že by to mělo něco jiného. Jako šlapat na to nechci, protože za prý to není moje a člověk s tou má prostě respekt. No. A člověk se musí trošičku srovnat a orientace v autě a pak je to jako lepší. Ono to vypadá jako hezky, protože ten chrom on je nejenom tady vzadu, ale pak ještě ty zrcátka. No a vlastně ty boční ještě, jo, ty lištičky, takže ono to jako udělá svůj obrázek. Ne? Já jsem to s chromem teda takhle vepředu a vzadu vůbec neviděl. Ono celkově tohleto auto v Česku u nás jako nějak moc vidět není. Ale je jich hrozně málo. Jo, no. Já vím, že párkrát jsem někde někoho viděl, ale myslím si, že to bude třeba do 10. Nemyslím si, že to je nějak jakoby extra tady. Co je teda nezvyk, že je to v mílích. Jo, to taky mi chviličku trvalo, než jsem se s tím srovnal, ale... Takže jo, abych tady jel 50, kolik je to přesně v těch mílích takhle? Je to, když máš 30, je to, myslím, že se to počítá krát 1,5 nebo 1,6, takže 30, když je 30, tak je to 50. Jo, takhle. Mě překvapilo, jak jsi říkal, že se jich udělalo 500 000 kusů, což mi docela přijde hodně. Jo, protože to bylo pro americký trh, pro Austrálii, samozřejmě britský, hodně Nordic, Holandsko, viděl jsem jako spoustu nabídek. Ale tady jsem k nám do Evropy se toho moc, nebo tady do té střední východní se toho moc dostalo. To je to teda citlivý, no. Tady teda ten plyn zabírá hned jenom, jak tam lehce dáš tu rohu. Jo. Je to takový sportáček, ale říkám, asi to není už dneska moc nahodně. No. Ale asi člověk by si zvyknul, jako. Teď mě teda překvapí potom, jak zase sednu do toho mýho auta. Tak jo, tak jsme to projeli. Nečekal jsem, že mi to svěříš teda, že mě pustí za volant, no. Nebál jsi se trošku? Ty vůbec. Potřebuješ i nějakou zkušenost a já jsem rád, že jsi to mohl vyzkoušet. Já jsem teda z toho byl úplně vypleskaný. Jak prostě cítil jsem se normálně v tu chvíli fakt jak nějaký amatér, co má jít do autoškoly. No, je to hrozně osvětlo.
Pak jak jsme zajížděli sem zpátky, tak co bylo nejhorší? Pravý blinker. Teda jo? Doleva, levej blinker, nahoru pravou rukou. Já ti říkám blinkera a, no. A stěrače, no. Za mě by to bylo asi všechno, já ti děkuju ještě jednou moc za pozvání. Já Tomáši děkuju za to, že jsi nás pozval, nebo že jsi mě pozval do svého pořadu a přeju ti, aby se ti dařilo. Určitě, já si myslím, že třeba se ještě někdy uvidíme, se nějaký ještě veterán přibyde. No. A nebo někde na srazu. To je možný, já myslím, že spíš někde na srazu. Tak jo, takže tohle to je nějak tak všechno, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr. To je ode mě nějak tak všechno, mějte se a čau.